Dámy a pánové, naším dalším hostem je Vojtěch Vodochodský. Vojtěch Vodochodský, mladý, talentovaný herec, kdybyste ho jinde neviděli, tak v úspěšném filmu Vlny například, ale předtím v jiných věcech a v televizních seriálech a taky v divadlech, že jo? Taky. V několika divadlech a taky syn mého přítele Ivana Vodochodskýho. My jsem tátu nedávno potkal. Říkal mi, no, někde v nějakém řeznictví, že jo? Řeznictví. No. A já mám Ivana moc rád, protože jednak je to podle mě bezva chlapík, ale já ho i obdivuju. Protože on to umí hodně, opravdu. Je to tak, no. A má taky ten tah, že to dotáhne a on prostě odvaření, hraní, moderování, zpívání, tančení, ohňostroje, všechno zmákne. No po někom bejt musím, to je jasný, no. No stačila by vám půlka, hele. No tak to tak odpovídám přibližně. No, ale já jsem se poměrně šťastně dozvěděl, což samozřejmě beru jako rodinný žert, že otec se rozčiloval. Myslím tedy, Ivan, u vás a u sestry? Nebo bratra? U sestry. U sestry. Že Bůh ví, koho jste, že jste modrovoký blondiáci, takže jste mu jako dárek udělali DNA? No, dostal k 60 nám testy DNA, teda výsledky, jo. Výsledky, no, teď bory. Tak on nám jako každý rok vyhrožoval, že když budeme hodně zlobit, tak nám zabalí kufříky a potáhneme z baráku k Vánocům, jo. Jo, že přesto, že si na vás zvyk, má podezření, že nejste jeho. Přesně tak, on říkal, že můžeme být rádi, že máme ruce a nohy na té party, na jaký jsme vznikli, takže... Zatím jediný, co mám divný, jsou uši, jo, tak nevím, kde to ještě skončí, no. Ale dali jsme mu testy DNA. 60 nám a jsme na 99,8% jeho, takže to je docela úspěšný výsledek, si myslím. To je poměrně úspěšný, ale můj příběh je právě o tom, že ta maminka pak řekla, no dobře, ale není to 100%. No. A... Ne, ale tak to je hezký a opravdu Ivan je v tomhle obdivuhodný. A takových lidí moc není nikde a v Česku dvakrát ne. A teď jsem ho potkal a on je živelnej Falstaff, jak se patří. A s tím jídlem je obdivuhodný. Taky tak, jako vy jste vychovaný na vynikající kuchyni, ne? Jo, jako vaří dobře. On teda vaří hodně i pusou, že jo? To taky, no. Ale tak dáme jako... si pak ty závitky a tohle to, že jo? On trošku se žere, už když mluví. Jo. Já mám jídlo rád po něm, to je jasné. No to já taky, no. Je to vidět samozřejmě, že jo? Ne, táta vaří výborně a hlavně, co jste si koupili v tom řeznictví, to mě zajímá. On vycházel, já jsem vcházel a on mě vyjmenovával, co si koupil, to trvalo asi 10 minut. Aha. A vedle něj stálo auto úplně sedlý na asfaltu. A ukazoval to a říkal mě, že teď až pojede, čím začne a čím to doma skončí potom všechno. Aha, no. Zasněl koncept jako vždycky, jak to postupně bude konzumovat. Takhle ke mně domů to nedojelo, jo? Takže to ne. On tím, že je takový veselý a rozšafný, ono se to bere, že to jako jde samo, ale ono to tak není, to je takový talent. Hmm. A kuráž jeho. A tu kuráž budete mít po něm, tak máte vyhráno. Tak já nevím, uvidíme. Ještě jsem na začátku, že jo, pořád kariéry, dalo by se říct. No to ne, dalo by se říct, to je hotový. Kolik vám je teďko? 30. No to jste na začátku. 3. srpna mi bylo 30, no. No, 3. srpna 30, tak to je úplný začátek. No ale vy máte, jsem koukal, i ta vaše partnerka, ta hrála basketbal nebo co, že jo? Sedí tady, ahoj. Hrála basketbal 10 let v reprezentaci, jo. A... No. Hlavně děkuju za ten Krnov, jak jste tady zmínil, protože přítelkyně je z Krnova právě a my jsme pozorovali, co se tam děje za věci. Je to teda hrozný. No to neděkujte, tak hlavně něco pošlete, no. No, to je jasný. My tam pojedeme pomáhat určitě. Fyzicky. Ne, tak tam je to moc, moc špatný. Je. Opravdu. Tam se to trošku vyřádilo. No, ale ta hrála basketbal v reprezentaci. Mě zaujalo, že jste někde v nějakém rozhovoru takovým nepříliš hlubokým, protože v těch médiích českých ty hluboký rozhovory celkem nehrozej, ale... Já se o ně snažím, jo, ale... To vám neprojde, protože to neprojde přes toho mělkýho novináře. Ale tam jste zmiňovali, nebo jste se tam bavili nějak spolu o vejšce, že ona je jaksi vysoká, vaše partnerka, taky hrála basketbal, že vy jste ještě vyšší, a vy jste tam zmínil takovou zajímavou myšlenku, která mě zaujala, že kdybyste byl menší než ona, že by to nevypadalo dobře. Fakt to jsem řekl, jo. Hmm. Tak jestli byste se k tomu mohl nějak vyjádřit.
Takhle. Stačí stručně pár vět. Ne. Co je na tom hnusného a tak? Já si myslím, že jako na chlapa mám úplně průměrnou vejšku, takže no, nemám... No to mě nezajímá, mě zajímá, proč je nějak hnusný, když je chlap menší než ženská, čím to, ne, jako to je hnusný. Ne, to mi nepřijde. Dnešní bylo... progresivní dobrotě. To je zvláštní, no. No je to v tom rozhovoru, můžu ho najít, já to mám vyndaný všechno. Že? Ne, mě, fakt jo, ne, mě to hnusný nepřijde, vůbec ne. Ani, no, říkal jste to, říkal jste to. Řekni, že to je skvělý. Je to skvělý. Ne, takhle, já jsem to zažil jednou, když si Marie vzala podpatky, jo, a byla přece jenom o trochu vyšší než já. No, a vám se bylo co mi to asociovalo, já nevím, no, bylo to takový jako... Jako rozhodilo vás? Připadal jsem si submisivně najednou. No? Bylo to trošku zrušující zároveň, no. Tak kvůli tomu, že vy máte nějakou poruchu, jste nás hodil všechny do jednoho pytle. No. Každý má jiný priority. No tak samozřejmě, zaprvé, což rád opakuju, ta vyšší žena má garanci, že celý život k ní budete vzlížet, to je daný. Druhá věc je, že pokud nemáte sebevědomí na to říct, už toho začíná mít dost, tak... tak jste ztracenej. Furt mi nedáť. Tam zjistíte, jak jiný svět je ze zora nahoru, než ze zora dolů. A stačí, řeknete, furt mi nedáte, ale ze zora se ozve, co jsi říkal. No, a je klid, že jo, potom. Nahoru jako by bylo hůř slyšet, no, ale co je na to ošklivýho, tak přece se neměříme podle vejšky, partneři, kam bychom to zahučeli do minulého století? To je pravda, no. Takhle jsem nad tím nepřemýšlel, jo, ale my se nad tím doma zamyslíme společně. No, ale tak vy to nemáte, vás se to netýká, vy jste o ten fous vyšší, že? Jo, jsem, no. No, a koukal jsem, tak vaše partnerka hrála basketbal, a vy, vy nebyl jste takovej znalec basketbalu, jsem koukal. Já taky nejsem takový velký. Ne, vlastně dalo by se říct, že vůbec basketbalu nerozumím. No. Já jsem si teda vím, že hážou do toho koše, že to je za dva body a pak, když se háže ty sedmičky, nebo jak se to jmenuje, nevím, a takový. Šestky, no, dokonce. Šestky, že jo. A to je za tři body, to jsem se dozvěděl. No, no. Dost jako partnerka vypadá tak jako znechuceně teď. Tečko, ne, ona mě to doma naučila, to je v pohodě. Jo. No, no, no. No, ale tak myslím si, že jste zvažoval, že si to dáte na PlayStation, abyste si to trošku probral. To jsem udělal, ale já jsem dostal k narozeninám PlayStation, no, moji kamarádi se jako tečko k narozeninám? No, k 30. Je, a vy jste ji předtím neměl, jo? PlayStation? No. Neměl. Ježiš, vy jste zanedbaný. A vy jste měl... No, je, jako PlayStation je super věc a hlavně teďko tam hrou ten basketbal a učím se vlastně. Zajímavý je, že jste PlayStation dostal až teď, ještě jste ji dostal, to vám dala partnerka? No, tak složili se mi kamarádi k 30. a prostě mi to dali jako takový překvapení, no. Já jsem jako nechtěl žádný dárek a nakonec jsem ji dostal víc, než kdybych si o nějaký řekl. No to máte dobrý kamarád. Jo, dobrý. Ona je docela drahá. Kterou jste dostal? Pětku? Pětku. No a teďko ještě k tomu divadlu, aby jsme to úplně neminuli. Vy máte kromě normální divadlo, vy hrajete v několika divadlech, že? No pozor, teďko já ze spoustu věcí odcházím, protože s tím natáčením se to... Nedá skloubit. Jako blbě, jo, a nemám na to moc energii a nechce se mi, ale nechal jsem si teďko dvě představení, jedno se jmenuje Tři heteráni, určitě jste to... To hrajete dlouho, že jo? To hrajeme 5 let, to je taková pornografická pohádka, jo. Jo, to budete hrát asi celý život. Zvažujeme, že opravdu si tu inscenaci necháme jako... No nejde o to, ze zdravotních důvodů je dobrý. A teďka máme takovou novinku, to se jmenuje Jak se dělá divadlo. Taková jako volná interpretace od Karla Čapka, Jak se dělá divadlo. Aha. A spíše to o tom, jako jak se divadlo dělat nemá, teda jo. A tam máme takový maňáskový divadlo Svarlaty, to je takový taková zvláštnost. A tak koukám, že hodně inklinujete ke spodku celkově. Ano. Tam máme opravdu jako si vezmeme mahadla a varlata a takhle s tím děláme maňáskový divadlo. Takže kdybyste chtěli vidět tohle, tak no, tak vás... na to musím jít určitě. No, tak... A kde to hrajete? V Nodu. V Nodu. V Nodu to je jaký Roxy, taky noc nad tím. Dlouhý. No, no, dlouhý. No. No to vy máte takový to divadlo, kde hrajete ty heterány, tak to... To je taky not. To je taky not, jo. Jsme jmenujeme divadlo Maso a tam máme takovýhle dvě inscenace, autořiny. No. Ale zatím je vidět, že se tematicky držíte teda toho spodku a no to uvažujete. Není jenom o tom, jo. No to nikdy, to je jasný. Je to spodek s přesahem. No ne, takhle. Ten prostáček žije šťastně v tom spodku, ale ten chytrej vidí, že to jako jo. Má myšlenku a přesah, že jo, a tak dále.
Tam jde jenom o to, jestli tam ten chytrej přijde, no, oni někdy jsou takový, znáte to. No, znám, spanštělí, no. No. Že se jim jako nechce. Ale tak ono je to taky ozdravný pro toho herce, protože on si má trošku někde zařádit, zejména dokud je mladý. Jo, tohle je fakt punk, my jsme na to měli asi 7 zkoušek. Hmm. Takže jsme to nestihli naskoušet skoro vůbec, takže každá repríza je vlastně taková zkouška. No. A ona partnerka to viděla kdysi, ne? No nedávno relativně. Ne, vy jste to viděla dřív přece, ty heterouše, že jo? Jste někde zmiňovala, že vám dlouho neodpovídal nějak. Jo, vidíte. No ne, že jste mu poslala nějakou zprávu. A... Jo, my jsme se, no, ona na to chtěla se přijít podívat a já jsem si říkal, že si zachovám ještě trošku důstojnosti na začátek, že ji na to radši nepozvu. Jo, vy jste hrál odmítavku takový. No. To je takový to, jak člověk je odmítavý, ale vynervovaný malinko. Přesně tak. Tohle už jsem přepísk po druhý, takhle, no, uvidíme, jestli se ozve ještě a tak. No, dopadlo to dobře nakonec. Ale tak teď se vám daří. Já jsem vás zeptal, vy jste viděl ty vlny? Ne, neviděl. No, tak to je ono. Já nechodím na ty filmy do kina nikdy. Tak víte co, protože vás táta potkal a říkal, než si s ním budeš dělat ten rozhovor, běž na ty vlny. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli jste byl a nakonec to nás nebylo. Kdo to říkal? Táta můj, no. Váš táta. No, když jste se s ním potkal. Že mě to říkal. No to mě říkal. Ne, ale já to nedělám taky proto, díky tomu mám velmi neutrální postoj vždycky. To chápu, to je dobře, no. A další věci, já jsem sice byl mladý, ale pamětník toho. A já vím, proč na to nechodím do kin. Jo? Myslíte, že by vám to nějak zkazilo ten obraz o tom? Ne, zkazilo, já mám velmi úchylný vkus. Aha. A sám si s ním žiju doma. Super. A tam si dám rád vlny. A já taky nemám rád premiéry a ty začátky a ty kidy a tak. Já mám rád, když už to trošku vůbec. Ale já vás chápu, jako já to taky nemusím moc. No tady jsi na mě dělal jako aktošostata. Ne, to vůbec, to jenom jsem se tak zeptal, mě to zajímalo. No. Jak to máte? Protože on je takový roztěkaný, že hektický ty premiéry, s nikým si nic neřeknete, to každý se přetvazuje, řekne vám, že to bylo super, když se mu to nelíbilo, takže no to mluvíte, respektu, ale o těch jako lidech od Kumštu, to je ještě dobrý, ale tam jsou ty s těma foťákama. A tohle to a ty pak lidem píšou o tom, jaký jste měl boty, ne, o tom filmu. To je pravda. No, dneska jsem se vyšnořil kvůli vám tady, jo. Vy jste měl takový modní okýnko tady minule s Honzou Cinou, tak jsem si říkal, jestli no, Cina se vyšnořila, vy taky. No, tak já jsem taky. Ale je vidět, že mladí herci se šňoří, no, což nic proti tomu, to vás ctí. A taky je dneska se do čeho šnořit, že jo. My to neměli moc, takže to chápu a je to docela hezký, co máte na sobě. Děkuju, no. Tak já tím oslavuju tady svoji účast. Protože... Zároveň to vypadá, že děláte černý divadlo. Jako Black Light Theater? Black Light Theater. Pane bože. Ne, já tady oslavuju svoji účast, protože jsem si říkal, že až budu tady někdy v téhle show, jestli někdy, takže už opravdu jsem něco dokázal. To tak je. Že? Pak to je. Tak. Svatá pravda, je to ta. Vojtěch Konochovský.